Já tady Starojda, je už asi 10:15 večer a já vás vítám u videa, který jsem natáčel kolem 6 ráno. Je to taková specialitka. Měl jsem totiž dobrou příležitost vařit v klidu bez nějakého většího vyrušení, takže vám chci ukázat, jak vypadá naše taková standardní snídaně podle makrobiotických nějakých principů. Jo. Nejsme úplně jako hardcore makrobiotici, takže je to spíš, jak jsme si to přizpůsobili pro nás, ale je tam dost věcí, které jsou takový jakoby makrobiotický určitě, takže u toho budu mít nějaký poznámky. To video jsem natáčel bez nějakého komentáře, takže ten komentář tomu budu přidávat až teďka, jo, takže tak nějak snad to vyjde. Tak jdeme na to. Komentář nenatáčím večer, ale až druhý den, ale tak to nevadí, je to rozložený na 3 dny. Takže snídaně začíná tím, že si napustím vodu do konvice, protože budem potřebovat horkou vodu. V průběhu vidíte hlavně moje chlupatý ruce, jo, takže se na to připravte. Bydlíme v takovém provizorním bytě, jo, takže starým, takže proto taková stará linka. Hodně tvrdá voda, takže furt nám rezne tamhle dřez, vidím, už je to potřeba umýt. Základem kaše je kromě ovesných ploček i obilovina z minulého dne, tohle jsou jáhly, takže jsem si odměřil zhruba kolik to je dílků, abych věděl, kolik dílků mám doplnit kaše. Jo, je na to tohle odměrka. Ani nevím přesně, kolik ten jeden dílek je, ale vím, že na snídaní potřebujeme 14 dílků. U mě snídaně tam je ještě i kaše pro prcka na oběd. Takže myslím, že ty jáhly jsem se odměřil na kolik? Na 4 nebo na 5? Takže doplním ovesné vločky, aby to dalo to cca požadované množství. Už to mám docela ve velku, takže to vychází dobře. Ovesné vločky kupujeme v Penny, jsou to klasické vločky, žádný bio. Protože hlavní co od těch vloček chci, aby v tom nebyl bordel a šlupky. Jo, když jsem si kupoval třeba nějaký biovločky nebo něco, tak tam bylo prostě spousta šlupek a stálo to za prd. Tohle je lněný semínko, co tam přidáváme. Len je velmi dobrý semínko, dobrý poměr těch omega mastných kyselin a je tam i dost železa a různých dalších stupových prvků. Tak, a jdem vyplachovat. Tohle je důležitá věc, jo, moc lidí, co s ovesnými vločkami nedělá, když je nějaký mysli, tak určitě to taky neoplachujou. Jo, ale my ty vločky dost jako oplachujeme, stejně jako všechny ostatní obiloviny, to je taky prostě makrobiotický princip. Oplachování má dva účely, jeden je, že při tom oplachování se vyplaví z toho ty šlupky, takže já je pak takhle vyzbírám. Tady v tom byly myslím 3, což ještě teda bude vidět. Takže to je ten první účel, že vyplavou ty šlupky, nejhorší, když jich tam je, já nevím, spoustu, jo, to už pak ani sbírám rukou, ale rovnou vařečkou. Takže tyhle odpeny jsou dobrý. No a druhý účel je, že se vyčistí i ty vločky samotný, protože oni jsou prostě špinaví, že jo. Je to někde z toho je v pytlích skladovaný, nebo někde z toho z té výrobny, takže je to prostě takový to špinavý, je dobrý to prostě propláchnout. A oni se i trošku změknou, to je jako je třetí účel. No. Blbý na tom je, že se při tom plejtvá dost vody. Takže tady je první slejvání, byla to teda studená voda. Budu to vyplachovat dvakrát, poprvé studenou a po druhý skoro horkou vodou. Co se týče plejtvání té vody, tak to je blbý, ale zase někdy jsem tu vodu využil, třeba v zimě, když mám suchou kůži, s tím mám problémy, tak tu vodu vlastně nevlejvám, ale slejvám si ji do mísy a pak si v tom vlastně máchám ruce, takový ovesný výluh. Jo, kdo se věnuje nějaký přírodní kosmetice, tak ví, že oves je dobrý na takhle na péči o pokožku, že jsou z toho i nějaký masti a tak. Takže trošku studené vody, teď tam bylo horkou vodu z té konvice. Na to propláchnutí vloček se hodí docela dost horká voda, aby to opravdu i zároveň hodně změklo a dobře se to propláchlo, jiné obiloviny neděláme třeba tak horkou. Ale jáhly třeba taky zase se hodně vyplachují v horké vodě. Takže zase znovu míchání, občas vyplave i při tom druhém proplachování nějaká šlupka. Tady žádná nebyla, takže to stačí jenom se vypláchnout a slejt tu vodu. Jo, zároveň si u toho ještě oplachuju nádobí, takový klasický trik od Romana Vaňka, jak to někde říkal, že jedna ruka vaří, druhá ruka uklízí. Takže zase slejeme vodu. Celý to trvá všechno trochu díle, já to mám sestříhaný. Proto to natáčím i teďka ten komentář později, protože když jsem ho natáčel jednou, tak jsem zjistil, že to je strašně utahaný. A jsou tam pasáže, kde jsem ani nevěděl už to říkat, no. takže celkově to trvá trošku díl, než je to, dílka tohohle videa.
Takže je to vypláchlý, takže jenom, že ani zrno na zmar, všechny vločky si tam pěkně naházím. Přidám ty jáhly a smíchám to do takový jakoby směsky. Jestli jste si všimli, tak se tam myhly nohy mé milované ženy, která se v tu chvíli taky nějak probudila a začala chystat věci pro prcka taky. Jo, takže já si to tady promíchám spolu. Je to takováhle kejda, jáhly dohromady s těma vločkama. Při tom promíchávání ještě drtím jakoby hroudy těch jahel, které se tam udělaly, aby to bylo prostě, aby se to líp provařilo. No a teď už jenom se to tam nalé voda studená. Množství už máme voku, jo, nebo sladím to. Je to tak o něco víc na tu hladinu. Ale záleží strašně na té oblovině, která u toho je. Třeba když je pohanka, tak tam jsem si dát méně vody, protože to skoro žádnou nenabere a pak se to dlouho vaří. Jo. Zase jiný potřebují hodně vody, protože to hodně naberou. Už třeba ty jahly docela, jo, rejže taky třeba, když k tomu máme. Tak jo, takže teď jsem to už zapnul, to tam nebylo moc vidět. Bývá poslední věc pro dokončení první fáze a to sůl. Jo, solit se má vlastně snad veškeré jídlo. Solí se na začátku vaření, vůbec se nedosoluje v makrobiotice, jo, na talíři nebo tak, protože sůl se musí zapracovat do toho jídla. Když se jí samotná, tak to je skoro takový jed, jo. Takže solej se i sladký věci, když se dusejí třeba jabka, tak se trošku špetka soli a dodá to tomu tu super chuť. Takže tady dvě malé špetky, aby to mělo tu svoji chuť, i když to pak bude na sladko, ta kaše. Ty jáhly už taky byly slaný, když se vařily, takže proto se to nemusí solit tolik. Tak a tím končí první fáze. V tu chvíli můžu třeba dělat jiné věci, jo? Že třeba když se začne vařit, tak můžu se jí třeba ještě umýt nebo tak. A nebo začít, můžu začít dělat semínka. Jo? Vždycky k té kaši máme semínka vlastně opražený. Takže ty si taky připravím. Jíme takhle pravidelně dýňový semínka, takže ty mám tady odsypaný. Zase z nějaký zdravý, víš, vykoupený, taky zase ne bio, ale nejlepší jsou český, jo, kupujem český. To samozřejmě se hodí vždycky. Dýňový semínka a slunečnicový, ty jí percek, nebo oni ty dýňový, ale víc těch slunečnicových, takže těch je víc. Do misky to dávám, protože zase budeme oplachovat. U těch semínek to dělám obráceně, nejdřív teplou vodou. Ono by to stačilo jednou opláchnout. Ale po druhý, ono tam ještě zůstane většinou nějaký nečistoty. Ty semínka se taky oplachujou a je to skoro důležitější než ty obloviny. Semínka a ořechy totiž jsou náchylné na poruchové plísně, který se tímhle vypráním prostě se jich zbavíte, jo, nebo z větší části. A samozřejmě jsou tam taky nečistoty, ono to je vidět, já možná tu misku ještě jednou ukážu, že ta voda fakt z toho je dost kalná. Jo, že fakt jsou ty semínka špinavý, takže když prostě máte semínka a rovnou vyprdnete prostě na pánev, tak jíte prostě s tím i ty nečistoty. Samozřejmě to člověk přežije, jo, přežijeme spoustu věcí, ale je lepší to mít čistý. Jo. Takže teď jsem to vypláchl jen v studené vodě, aby tam opravdu ten kál všechny byl pryč. No a můžeme tam hodit. Tady jsem posunul trochu kameru, protože teďka když se to bude všechno vařit, tak jsem trochu naklonil kameru, telefon, aby to bylo vidět. Semínka dávám na suchou pánev, žádný olej. Semínka se nesmažej na olej, jo, nebo lidi to dělávají, ale oni pouštějí svůj vlastní olej. A když to děláte na olej, tak se ten olej akorát připálí a prostě ty semínka se tím zkazejí. Jo, není to tak dobrý, stačí prostě fakt na suchou pánev, na mírný plamen. A občas to promícháte a ty semínka jsou z toho úplně luxusní. Jo, pustí ten svůj vlastní olej a úplně ta chuť je úplně jiná. Takže já to takhle rozložím na tu pánev, asi už to je zaplý, na mírný plamen právě a budou si dát semínka a u toho kontrolují tu kaši. To už se začíná si vařit, zatím to ještě nebublá, takže to jenom promíchám. Je vidět, že se tam trošku dělá taková pěna, tu ještě budeme sbírat a dávat pryč. Ale zatím se to ještě nevaří, takže počkáme na další prostřih, kde už asi to bude vařící se. Tak teď už se to trochu vaří, ty peny tam ještě víc. Ale ještě většinou čekám, až se to vaří ještě víc. Aby ta pěna se z toho dostala celá. Jo, tu pěnu řeším jako u všech oblovin, jo. Ta pěna zase s sebou bere nějaké ještě nečistoty z těch oblovin, takže stejně jako se sbírá pěna u jivaru nebo u něčeho,
taky u těch oblovin sbíráme tu pěnu, tady je to už trošku jakoby trochu s tím škrobem z toho, ale to prostě nevadí, ta ztráta malá, no. No tam toho ještě zůstane dost vevnitř, takže aby zmizely z toho vlastně nečistoty. Tak tohle je ten stav, co jsem chtěl. Takže to si vždycky stáhnu a začnu sbírat tu pěnu. Je to zase chvilku to trvá, takže proto tady bude prostředí, kdy to najednou ta pěna zmizí. Jo, jinak to zabere minutku. Ideální je na to tato vařucha, jo, nebo tato vařečka kombinovaná s tou, jakoby s tou placatou stěrkou nějakou. Jo, když je jenom kulatá vařečka, tak s tím to jde dost blbě. Tak pěna je víceméně pryč, ten zbytky to už neřeším. Takže kaše se dál vaří, to je vidět, takže stačí zase přiklopit a vaříme. Kaši zatím vařím přiklopenou, aby nestratila tolik vody. Pak to budu odklopávat. Občas promíchat semínka, já už jsem zvyklý na tomhle plamení, když to vařím, že není potřeba se tomu moc věnovat. Takže stačí občas zamíchat. Ale oni jsou docela rychle, jo, to si pak ukážem, až budou hotový, jo. Že když se to dělá z prutka, tak se spálej hnedka, to zase taky na to pozor, jo, když se ty semínka spálej. Tak tam je vidět jedno hnědý semínko, tak to hnedka s ním a ještě tam bude jedno, jo. Občas se stane, že jedno z těch semínek se začne pražit extrémně rychle, úplně hnedka znědne a úplně začne cítit tou spáleninou. Jo, tak ty vždycky z toho vyndávám, buď s ním nebo vyhodím, aby to prostě nesmrdělo. A jinak rovnoměrně se ty semínka dělají v pohodě. Tady ještě bude druhý kolo té pěny, protože přeci jenom se z toho ještě nějaká takhle vyvaří. Takže to taky zahodíme. Rovnou v této fázi ještě vyzkouším, bude to tady, už nevím. Jo, vyzkouším, jak už to je hustá ta kaše, tady vidět, že to hustý není vůbec. Dokonce je tak řídká, že to teďka nechám odklopený, aby se ta voda trochu rychleji z toho vyvařila. Jo? Takhle průběžně to kontroluju a řídím trošku tu rychlost toho vaření, aby se to nevařilo buď moc rychle nebo moc pomalu. Mínka tu už budou skoro hotový, jo, je vidět, že se trošku lesknou. To je přesně ten stav, kdy už jako začíná být hotový, že se začíná vlastně tak potit, tomu říkám. Začnou pouštět ten svůj olej, jo? Proto se to dá dělat na sucho, nebo by mělo, protože ty semínka už se hodou z vlastního oleje. Já ty semínka ještě u toho tak trošku ujídám, protože začínám mít hlad, takže si tam ochutnávám nějaký takový ty, co jsou víc upražený, tak je ujídám, aby se tam nepřipalovaly a já si trošku na tom pochutnám. Kaše začíná být už docela dobře hustá, takže už se blíží konec této druhé fáze. Ale ještě chvilku budeme vařit, ještě to není ono, jo, musí to být docela dost hustý. Protože ono to ještě pak zřídne v poslední fázi. Tak, teď než se mi dovaří kaše, tak ještě připravím semínka pro prcka. Jo, mám na to tenhle hmoždíř. A vyberu mu takový ty světlý semínka dýňový, který jsou ve šlupech, protože ty šlupky se blbě drtěj. Takže díky tomu, že tam jsou tyhle světlý, tak má dýňový i slunečnicový, takže mu vyberu ty světlý dýňový. Je zároveň nech tam má jakoby lámu trošku, to není moc vidět. A tam ještě jedno semínko, všimnu si. No, asi ne. Jo, všimnu. No, takže to jsou ty semínka na dýňový a teď ještě z toho vezmu ty slunečnicový. To už mám takový grif, jak to z toho dostat, jo, protože to je smíchaný dohromady, ty tmavý, světlý, takže já si to tak jakoby prohrabu a natáhnu z toho ty semínka. Do paprcka jsou ty semínka důležitý, protože právě obsahují různý stopový prvky, který jsou třeba v živočišných věcech, třeba ty dýňový semínka obsahují dost železa, takže když nejí červený maso, že jo, třeba se říká, že má hodně železa, tak ty semínka jsou takovým nástrojem, jak tam to tyhle ty věci dostat, jako to železo třeba. Je to už mám tu směsku, ty dýňových a slunečnicových a můžu to začít drtit. No teď jsem si všiml, že mi spadla vařečka do hrnce, to tam bylo vidět, to nevím, jestli jste si všimli.
takže to využiju k tomu zamíchání. Tak až to už začíná být docela hustá. Ale protože chci, aby se ještě chvilku vařila, protože minimálně 4 hodiny, aby se to pořádně uvařilo a změklo, tak ji zase přikryju. A dovaří se zase pod pokličkou. Tak, můžu se vrátit těm semínkům, nadrtit si je pořádně. Jo, protože on jako je umí kousat prcek, ale když je má zamíchaný v kaši, tak si nevšimne, že tam je to semínko a pak to spolkne. A blbě se to stráví, že ono se respektive nestráví, takže tohle se mu zamíchá přímo do té kaše, ty nadrcený semínka, a pak ještě mu dávám stranou, jakoby že mu dávám od sebe třeba pár dýňových semínek, aby si pokřupal. Jo, pokud slyšíte nějaký zvuky tady odvedle, tak to je rodinka, která už tady do toho vstupuje. Tak máme nadrcený semínka. Vypadá to, že kaše už se blíží k závěru. Začíná být pěkně hustá. Koukám, že tuhle část jsem mohl taky nějak trochu zkrátit, no to nevadí. Už to nechám být. Jo, to už je taková docela dobrá hustota. Ale ještě to budu nechat chvilku vařit. No to já jsem taková hračička s tím, jo, že když už, i když to je vidět relativně hned, tak já si to furt zkouším, prostě mě to zajímá, ono když člověk nabere tu kaši třeba z vrchu, tak tam je řečí než dole a tak, takže prostě s tím takhle blbnu, no. Vkládám do toho takovou svou energii, do toho jídla, jak se říká, když to člověk vaří takhle jako s plným vědomím až s láskou, tak to jídlo pak má jakoby v lepší kvality, no, takže to snad já při těch snídaních dělám. Tak, a kaše se odnáší. Končila druhá fáze. No a třetí fáze, to je mixování. Kaši mixuju takhle ručním mixérem. Jo, tady ukazuju. Mixování si vždycky čtu, protože to je dost monotónní práce. Takže jsem multitasking a čtu toho. No, my jsme tu kaši začali takhle mixovat, když byl prcek ještě hodně malinký na příkrmy. Dřív jsme si nemixovali, ale zjistil jsem, že díky tomu ta kaše je mnohem chutnější. Jo, že se rozloží ta chuť a i se to dobře jí, no, takže mixujeme. Tady mě zaujalo docela zajímavá pasáž z té bělobrátkové knížky o integraci a o nějakým jakoby reakce prostě na uprchlíky a tak, docela překvapivý čtení. Ne, že bych s tím úplně souhlasil. No to je jedno, zpátky k snídení. Mixuje se to docela dlouho, no, 5 minut třeba. Když je nějaká obilovina tuší, tak se to musí mixovat díl. Což ty jáhly docela jsou. Tak a závěr, už je pěkně denní světlo. Pro mě miska pro prcka jedna, pro prcka druhá a pro manželku. Tady jsou ty semínka nadrcený a budeme tam dávat kakao, to je nějaký samozřejmě bio fair trade. A rýžový sirup na dochucení. Rýžový sirup je podobně jako oves, tak je to z rýže, jsou to pomalý tuky. No a takhle to už je závěrečná potečka, připravím nějaký jídlo, prckovi se to zamíchá ještě a já to jen takhle. Dobrou chuť. Tak to by bylo všechno, snídaně byla výborná jako vždycky, prcek jí taky rád. Ty dál tomu to taky chutná, dával jsem mu toho ještě semínka, aby si pokousal pořádně, nejenom ty drcený. Takže doufám, že pokud se vám to něco dalo, takže jste si to užili. Pokud chcete nějaký další jakoby věci tohohle druhu, tak mě třeba napište komentář, dejte like. Klidně to i nazdílejte, pokud chcete někoho obohatit o nějaký zajímavější přístup k vaření, nebo takový možná přehnaně důkladný, já nevím. No. Tak jo, takže se mějte a uvidíme se u nějakého dalšího videa, který zase bude asi víc, buď nějaká politika, nebo něco takového přízemnějšího. Tak jo, tak se mějte a čau.